Ahoj, pět se hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Stellaris a z nového DLC Overlord. Jsme na streamu, v sobotním streamu, neděle stream nebyl, v sobotním streamu jsme udělali pár věcí a to, že jsme šli hop nebo trop do války s Fallen Empire, respektive s Awakened Empire, s Avariány, avariánskými fanatiky. A tu válku jsem začal takovým, řekněme, odvážnějším útokem, protože se mi naskytla příležitost, že Avariáni měli veškerou svou flotilu zaparkovanou, a teď já nevím, na který to bylo soustavě, asi někde tady to bylo, myslím, že to tady, nevím, to je jedno. V některé tyhle soustavě měli zaparkovanou veškerou svou flotilu. A mně přišlo, což byla síla 1,25 milionu. Něco přes 1,25 milionu. A mně přišlo docela dobrý dát dohromady obdobně silnou flotilu. Prostě dát dohromady v podstatě všechno, co jsem měl. A vyrábět další, protože to, co jsem měl v ten moment, nestačilo. No a prostě skočit tam a rozhodnout, mít jednu velkou rozhodnou bitvu, která v podstatě bude znamenat to, jak ta válka bude probíhat, že jo. Pokud prohráme, no tak hold, tu bitvu, tak válka asi nebude pro nás zrovna nejlepším. Nebude probíhat nejlépe a pokud vyhrajeme, tak to bude pro nás určitě lepší. No, vyhráli jsme, překvapivě tak jeho flotila, ta Fallen Empire flotila zmizela poměrně jako v celku, nebo vrátila se jedna flotila, on tam měl pět nějakých zhruba 230, 240, 250 tisíc flotily a fakt jsem viděl, že se vrátila jedna 120 tisícová, tak nevím, co se stalo svým zbytkem, jestli opravdu jako při tom skoku emergency, protože v té samotné bitvě jsme toho za stolik nezabili, jak bývá v posledních letech zvykem ve Stellaris, ale podařilo se. Co musím ovšem, já vím, že furt říkám samý negativa vždycky, málo pozitiv, ale přijde mi, že ty pozitiva většinou tak nějak mluví za sebe a vypíchnu občas nějaký pozitiva vždycky ve hře, ale určitě negativa zmíním častěji, protože si myslím, že je důležitý na ně upozorňovat. Když člověk má za ty věci dávat peníze u her a přijde mi, že v poslední době ze strany youtuberů a streamerů jsou většinou na hry jenom samý pozitiva, protože to dostávají buď to zdarma, sponzorováno nebo nějakým jiným způsobem jako zaplaceno. Takže mi přijde, že je fajn jako upozornit na něco. A u Stellaris tam, a voda to je spíš asi chyba peče než toho DLCčka, to DLCčko jako takový asi tam není zase takový nějaký extra problém, není to zase tak úžasný, upřímně, má to svůj problém, co se týče pak v průběhu hraní, když budete hrát dlouho, když budete zkoušet různé věci, tak se tam ukážou problémy v tom. V tom DLCčku ty vazalové jsou strašně OP, když máte vazaly, tak jako jste ekonomicky za vodou. Když máte vazala megakorporaci, tak jste ekonomicky velmi za vodou. Já bych třeba teďka mohl, těle mi platí 161,44 a to je strašně jako velmi malý vazal. Jo, to je tohlensto. Oni mají jednu planetu. No, tady mají habitat možná, nebo co to je. No, tady mají habitat. OK. Takže to je velmi malý vazal a stejně mi platí solidní dávky. Když my to se pokusíme znova tady... Počkejte, ještě se podíváme, ještě vyjednat. Tak my jsme plus 4,4 lojalita. Máme maximální lojalitu. Jo. Takže my to můžeme... Mně se nelíbí tohle, jak je to tady zobrazovaný, no to je jedno. Musíme nějak dostaneme. Kdybychom teďka navýšili totálně, absolutně na maximum, a
tyho dávky, jeho příspěvky mě, tak jako 266, 154, 111, to mě osobně už to teďka nevytrhne, jo. Ale představte si, že máte trošku ekonomicky silnějšího vazala. Představte si, že máte megakorporaci. Viděl jsem screenshoty, kdy lidi dostávají 60 000 energy kreditů prostě. Od jednoho vazala, 50 000 od druhého, 30 000 od dalšího. Prostě ekonomicky ta hra je totálně domršená teďka. A pokud máte vazala, tak za A nemáte body. Subject Empires. Pokud máte vazala, tak nemáte body, takže nemůžete vyhrát na body. Pokud máte vazala, tak ekonomicky se to tak vháji, že máte prostě smůlu. Takže to je jenom takové jako můj... tady potřebuji tohle to hodit do háje, protože já mám moc stanic a mě to dělá strašně... strašně negativům. To je jenom tak jako... to je jenom takový můj postřeh, že prostě tohle je něco, co asi není na první pohled vidět. Já jsem se s tím taky ještě úplně zas tak nesetkal a je to tady 93 kriminalita? Holy. Je to ale něco, co totálně zahýbalo nějakou tou metou, že jo, v té hře. Prostě dáme tady prioritu pro ně, aby se tam tvořili vždycky, když tam budou. I když oni, já nevím, mi přijde, že priorita. I když dám vysokou prioritu, tak ty policajti nemají zase takovou prioritu. Zkusíme to snížit, no, aspoň trošičku. Ale jo, takže to je taková jako podivnost, která, já nevím, jestli s tím budou něco dělat, protože mi to přijde teďka tak nevybalancovaný, že prostě jakmile nemáte poddanýho, nemáte vazala, tak smůla. A ta hra nutí do toho vyložení. A to je jedna věc. A druhá věc, optimalizace. Optimalizace údajně se zlepšila. Ona se zlepšila částečně. Ale tady dobýváme planetu. Ona se zlepšila částečně, kdy oni byli schopní i při vyšších rychlostech v pozdějších fázích, kdy ta hra se seká, tak zařídit to, aby ten čas ubíhal prostě rychleji. Jo? Dřív prostě řekněme, já jsem hrál na rychlost 2 v tomhle tom období, protože na trojku to nemělo smysl, ta hra se strašně sekala a ten čas neubíhal o nic rychleji, jo, než když jsem to měl na dvojce. Takže nemělo smysl dávat na trojku rychlost. No, teďka ten čas jako ubíhá rychleji. I na té dvojce ubíhá rychleji než předtím na dvojce, ale prostě se ta hra seká. Jednak jsou tam velký záseky každého druhého dne v měsíci, jednak jsou tam záseky v průběhu, které byly i předtím, to se nějak jako nezměnilo, a jednak je obrovský pokles frameů, obrovský pokles snímku za vteřinu, když označíte flotilu. Když mám neoznačenou flotilu, 60 snímků za sekundu, jakmile označím flotilu a mám jenom dvě flotily. Mám 24 snímků za sekundu, 25. To je naprosto neskutečný. A já jsem měl těch flotil víc. Já teďka utočím tady. Tady máme 3 flotily. A já jich měl asi 8 těch flotil, nebo 9, 10. Já měl 8 snímků za vteřinu. To prostě... Můžeme udělat tohle? Takhle. Mám 10 snímků za vteřinu. Já scrolluju, jo? Já se snažím scrollovat, já mám, to kolečko se točí jak divý, ale prostě tohle, nevím, to já se zkusím někde vygooglit, protože jestli s tím mají problémy i ostatní, protože tohle to je dost špatný. Tak, no jenom abych jako, abyste věděli, jestli to hrajete, jestli to plánujete hrát, jestli s tím máte taky zkušenosti, pokud to hrajete, jestli s tím máte taky zkušenosti, že se vám to děje, tak dejte když tak vědět do komentářů, protože by mě zajímalo, jestli jsem v tomhle sám, nebo jestli mají podobný problém i ostatní. Tak, já tady mám dvě flotily, hele, jednu pošleme sem a sem a tu druhou pošleme
sem. On už by neměl mít žádnou flotilu, respektive myslím, že možná někde tady má ještě 30, tady má 21 a tady má 12. No, tak to se tady o to postaráme. A teď už zbývá jenom dobývat planety, což já se tady snažím nějak trošku ty armády rekrutovat, ale jde to pomalu. Mám tady já nějaký, já tady mám nějaký, to vezmu tady, tenhle ten verbovací nějakej, nějaký to uživatelský prostředí na to verbování by fakt si zasloužilo lepší zobrazení, nebo prostě bylo by lepší, kdyby to bylo udělané jinak. Mně se strašně líbil ten systém, co byl v Imperátorovi Rome. A on to byl asi možná i v Europe Universalis, kdo ví, kdy jste zmáčkli prostě tlačítko, že chcete verbovat nějaký typ jednotky, vy jste měli x typů jednotek a vy jste si vybrali, ok, chci já nevím, kopíníka, dobrý, kopíníka, a teď vám to na té mapě zvýraznilo všechny provincie, všechny regiony, kde bylo možné verbovat kopíníka. No a vy jste jenom klikali na ty provincie na mapě, boom, a teď v těch x provinciích se vám verbovali ty kopíníci. Nemuseli jste kliknout na provinci, kliknout na verbovat, kliknout na kopíníka a kliknout na kopíníka třeba 10krát, abyste ho museli naverbovat. Jo? A pak na druhou provinci verbovat kopíníka 10krát. Ne. Stačilo kliknout prostě na každou tu provinci, kolikrát jste chtěli a tolikrát se vám prostě skvělý systém. Tady by se hodilo něco podobného. Samozřejmě problém, jak to udělat, když máte v jedné soustavě 10 habitatů, že jo, ale nějaký verbovací overlay by šel udělat, si myslím. To jako, netvrďte mi, že by to nešlo. To by šlo. Slabý, neznámý signál, slabý, ale jako neutuchající, jako stálý signál, který je opakovaně vysílán v angetenarském systému. Lugramská skvadrona, nebo letka, zjistila, že ten zdroj pochází z ústí destabilizovaného podprostorového víru na okraji systému. Co by mohlo být na druhé straně? Jo, to je tohle. Aha, jo, ok, to je tohle. To vede sem. Okay. Tak to proskoumáme. Explore. Tam má stanici? Nemá. No, něco má. Ne, tam není stanice. Tam je planeta, tam je sektorová nějaká. Tak, vy letko, vy Nautilus Squadron. Nautilus Squadron. Tady jsme to tak nějak dobili. Tady jsme to taky dobili. Teď zkoumáme ještě ty jejich hmoty. To je lepší. Tohle to dobijeme, ano. Planeta bude dobita. Výborně. To jsme prozkoumali. Skoč tam. Dobí tohle, čo máme moc. Influence. No, já si tady naklejmuju zase nějaký soustavy. Lolehandry. I když já nevím, jestli to má smysl klejmovat. Protože to je moje? Ne, to je Hasmuzanu. Protože jestli to budu dobývat, tak to stejně udělám jako vazala. Protože nemá smysl to dobývat pro sebe už. Když můžete mít vazala, že? Ale co s tím, že? Kdybych se rozhodl jinak, tak vrátím takhle jenom. Minus 1000 energy kreditů. To je dobrý, to je v pohodě, to zvládneme. Ekonomicky zatím. Já se fakt musím podívat někde na YouTube, nebo na YouTube, na internetu, ideálně na subredditech, nebo na Steam diskuzi, jestli náhodou tenhle problém s tím sekáním mají i ostatní. Když si označíte tu flotilu, protože to je fakt hrozný.
Aha, tak, dobili jsme hlavní planetu. Hlavní planeta dobyta. Celestial Throne dobit. Tak, tady bychom měli dát nějaký guvernér. Jo, počkejte, jo, aha, já jsem v admirál, já jsem v tom tady. No víš, tady si guvernéra potřebujeme dát. Nějakýho toho kriminálníka, nebo antikriminálníka teda. Jenže to je těžký hledat, je, jo. Tady je fakt, no, tady je jeden, no a tak aspoň tohle, no. Jaký člověk xenofilní, tak těch národů tam je tolik. Já, jasně, já jim můžu dát to, já jim můžu omezit práva, aby nebyli vůdci a bla. Já vím, ale... Hej! Počkej, kudy, tudy. To byla ta 20 něco tisíc flotila? Ano, to je 28. Co mám tady? 30, to je málo. Co mám tady? 94. To je akorát. Jump sem, OK. A ty se přesuň pro jistotu sem, kdyby náhodou chtěli něco. To, tam je stanice, ale ta je... to je docela dobrá, 20 tisíc. Chceme chvilku bránit, než tam dorazí ta flotila, ano, už je tady. Tak. Zachránění. The spirits have granted us new wisdom. Hej, tam probliklo, viděli jste to, tam probliklo trosky a pak zmizely. To jsme vyzkoumali výborně. OK, tak. Paráda, tak tady necháme tu flotilu, aby tady hlídala. Když tak, teď je tady strašný bordel. Jo, oni mají tady ještě avariáni. A dividendy platí. Žoldáci platí dividendy. Ježišmarja, jak to tady mají pospojovaný, tady ty tři soustavy musíme ještě dobít nějak. Můžeme se tam dostat? Počkej, vy jste jenom dva. Vy se tam dostanete, tak. Nebo vy pojďte prve sem, takhle, pojďte sem. A vy zůstanete třeba tady, co já vím. Tak, rising unemployment, jasně, já musím tohle, my musíme tady začít spravovat ty, tyhle srandy, OK. Tak, Husko, avariáni tam jsou, no jenže avariáni, pokud se nepletu, tak chtějí, ty Gaia svět, výborně, avariáni chtějí Alpine svět. Což je pitomý. Species, Avarian, Alpine, ano, to já nemám, já mám všechno kontinentál. Takže to uděláme asi takhle, že tady máme tři distrikty volný, nepotřebujeme, hele, uděláme tady, co tady je tohle z toho? Wow, produces 250, holy moly. Já musím být tak strašně v mínusu. Kdybych neměl ty nově dobitý planety, tak já musím být tak strašně v mínusu. To je strašný. Počkej, ale tady ale nikdo oni nevytváří pracovní místa vlastně tyhle special budovy. Tohle produkuje co? 25 za 50, oh wow. Není nic populace, hele, uděláme to jednoduše, vezmeme resettle. A ty avariány přesídlíme, oni by se měli přesídlovat sami teda upřímně. No jasně, oni už se přesídlujou. Ale ono to bude trvat chvíli. Takže my to uděláme jednoduše. Co to je? Pops declining. A jo, v pohodě. A my je hodíme na... Ayandis je Alpine? OK. Tak jo. My je hodíme na... stanice. Já bych je mohl hodit ale na ten Ayandis Prime. A variány. A ono to vyhodí nějaký roboty. To z nich udělá unemployment a servanty a já je pak zaměstnám jinde zase, kdekoliv jinde. To je docela dobrý. Tak jenom pár jich tam uděláme a vezmeme orbitální habitaty, tak. A jo, ono to bude vyhazovat ale roboty v některých případech. OK, tak nic. Počkej, tak kde je hodně... Continental, třeba já nemám habitaty.
Ve většinu na těch habitatech tam už budou jenom volný pracovní místa a to je zase co já nevidím tady v tomhle přehledu, to já bych si musel najít ten habitat tady a tohle mi zase zruší se tohle okno. Tam budou volný pracovní místa, kde oni tyhle pracovat nemůžou. A tady jsou místa. Na těchto těch planetách, už dobitejch, jejich bývalých. OK, tak jo. Výborně, tak to necháme být takhle. Ona si to ta hra, ale ona si to přelouská sama už. Už mám zapnutý migrační kontroly a takovýhle. Takže to je v pohodě. Tak, tady jsme, tady máme ještě nějakou flotilu. Ne, to jsou piráti, OK. Vydobíte tohle, vysejměte ty piráty, ale ty dropy snímku za vteřinu jsou strašný. I u jedné flotily to klesne na 45 snímků. Já nevím, co to je, to nikdy nedělalo. Nepamatuju si, že by to něco takového dělalo. Ta hra bohužel. Tak jo, no, se dá dělat asi. Ježišmarja, člověk, on se ani netrefí. Já se ani netrefím. Tak sem. Letíme sem. To by zbylo kolik? 4000, ježišmarja, to by zbylo až kam. Tady bude málo už. Oni mají obrovský armády pouze na těch hlavních planetách. Ale na těch dalších už ne. Na těch dalších je to slabý. Gamma Draconis. Třeba. Heretic Fleet Engaged. To bylo hodně rychlý engage. Mají ještě někde nějaký území? Tady oni mají ještě velký prostor. A pozor. Válka nekončí. Válka trvá. No nic, skočíme rovnou sem. Bum, bum. Ha! Tak. Oni mají tady ještě prostor a tady mají prostor. Jo. Tady mají prostor, to musíme do... Ale já to tady pošlu na výlet. To tady takhle pošleme na výlet, bum. A vy jste tady, tak to začnete dobývat tady. No a potřebujeme další armády. Tady bychom teoreticky mohli taky spoustu vojáků narekrutovat, páč je tady hodně... Tady nejsou psionici. Hodně habitatů. Nebo taky není. OK, tak nic. Já si myslím, že tady je víc habitatů. Já se vždycky snažím ty věci nestrkat do jedné soustavy. Že to mám vždycky tak jako rozmanitý. Abych neměl 20 habitatů v jedné soustavě a v dalších nic, že jo. Pak mi dobijou jednu soustavu a mám v háji všechno. Tak, jo, vidíte to, my máme docela přehršel, tady nechci roboty. Máme spousta toho influence teďka a místo toho, já nemám upgradeovaný tohle, si dáš srandu, OK, wow. Místo toho, abych claimoval něco, tak já můžu stavět orbitální prstence. Už najdeme někdy nějakou, tady máme prstenec, tady není prstenec, ale tady není prstenec. Orbital ring, postav ho tady, tak, výborně. No. Dobrá, takže to je tady, válka probíhá, teď jenom kde se všude bude bojovat. Tady jsme skočili, pozor, tady bude bitva, bitva už skončila v podstatě. Zničte ten kolos. A on tady, na orbitě jenom. Bum, bum, bum. To bude bum. To bude velký bum. Spaceport martyred. Další flotila jim sem skočila, boom. Piráti, OK. Krásný. Jsme dobili.
Tak jo, tohle jsme dobili, takže to je v podstatě všechno asi, co měli teďka. Co je tohle z toho? Jsou avariáni, tady mají další flotilku. Kam letí? Letí sem? Co to je? 21 tisíc. OK. Jump sem. Tak. No a aby nám tady to dobývání netrvalo zase tak dlouho, tak se podíváme. Jenom habitat nějakej. OK. Tak se podíváme, vezmeme to takhle, uděláme tohle. A uděláme tohle. A přiřadíme nový generály nějaký. Třeba. Ty mi dobiješ tohle. Ty poletíš sem a ta tisícovková, protože to nepoznám, protože tady ta tisícovka poletí sem. Tak, výborně. Tak, tady skočíme. Bum, bum, bum. Research station martyred. Jump drive je stejně nejdůležitější technologie pro válčení. Není nic jako důležitějšího než jump drive. Ty hyperreleje, ty dálnice, ty nejsou jako blbý, ale jump drive je prostě lepší. No, tady budeme potřebovat dobývat spousta. To bude ještě trvat, no. To bude ještě trvat tohle z toho. Ještě určitě nějaký stream. Je, to nemá admirála tohle vůbec. Třeba. Ještě nějaký ten stream. To zabere. A nějaké to video. Takhle. Já za 25 let vítězím, takže... po 25 letech vyhráváme, ale ono těch 25 let to bude chvilku trvat, než se tam dostaneme vůbec. Já potřebuji teďka se zbavit zase nějakých stanic, ale upřímně. Třeba týhle z tý, protože jsme strašně v mínusu. Zemřel nám vědec, tyjo, po takový době strašný už. Ježišmarja, psionik. A proč ne, dáme tam tohle joudu. Tak jo, po takový době, kdo by to byl řekl, tak. Migrační dohoda, jasně, proč ne, nemám problém. Tady jsme dobili tohle. Tak pojedete sem. Vy dobývejte tohle. A vy dobývejte tohle. To dobývání, to se bohužel nedá dělat přes shift, že byste zadali víc planet na dobývání. To bohužel to nefunguje. Škoda, by bylo fajn. Nebo nevím, možná to změnili, ale nefungovalo to. Takže... Jej! My jsme přišli od... Aha, proto jsme tak v mínusu. Já jsem furt nedobyl zpátky tuhle soustavu. Tady taky nemám admirála. Strčíme nějakého admirála. Kde jsme? Oh, on mě dobývá. Tady mě dobývá. Ta svinňucha. Oh. OK. Je škoda, že mi federační jako, nebo ty spojenci, vazalové mi nepomáhají. Protože technicky za to my nejsme jako, oni nejsou ve válce. Ale... A! Konečně! Byli jsme jmenováni galaktickým kustodianem, ochráncem.
Takže nyní budeme skutečně moci hlasovat o důležitých věcech. 232, tíha diplomatická. Ježišmarja, ty krásu, tak... Ty máš takhle, to je Klingon, co si zajel na dovolenou na Jamajku. OK. Dobrá. A můžeme mi vyhlásit pak první galaktické impérium. Kde to je? Galaktická mobilizace. Sníží to trade value, zvýší to kapacitu. Tyjo, to mi přijde 150 naval kapacity mi přijde dost slabá jako věc. 150 naval kapacity. Takhle jako větší pak ne, si říkám, že si procenta nedávají větší smysl, jako o 5%, 10% zvednout naval kapacity. 5% by samozřejmě znamenalo to stejný, že jo, pro mě teďka. Ale... Nebo zhruba. Ale furt mi to přijde jako 150 AM. Tak, extend custodianship. Můžeme úplně odstranit ten custodian limit a... kurňa, jak se hlasuje o galaktický, tady galaktická reforma. Já potřebuji hlasovat o galaktickém impériu. To nikdy nemůžu najít. Můžeme někoho odsoudit ještě za kploty, ty si těm zbývá, tak mě furt chtějí odsoudit. Sankce, ne, dobrá, to musí být tady custodianship, není to v custodianshipu? Je to možná v custodianshipu asi. Nic, hele, odstraníme si svůj limit. Je to ono, že jo, the current custodian will continue, vlastně, ok, cool, za to utratíme svoje influence, svůj vliv. Jo, tady ten vliv prostě má smysl v tomhle s tom. Tady něco postavíme, tak aby se neřeklo. Někdo claimuje jako dívej, my tady dobýváme. A já potřebuji se soustředit na tohle. Kde je ta moje flotila? Letí po té dálnici tady. Já potřebuji, aby skočila, za jak dlouho? 40 dní, ok. Tahle jeho flotilka, on nemá kam se dostat, jo. On přes tohle neproletí, tady je 44 000 síla. Přes tohle neproletí, tady je další 55 000 síla. Přes tohle neproletí, tady je taky 51 000 síla. Takže to je všechno, co zabral. Já nevím, jestli může bojovat s tím, ale nebojuje, co? Asi ne. Ne, prostě ty mý vazalové, jako... ho ignorujou. Oni v podstatě jako ve válce nejsou, no. Takže počkáme si na ten náš limit. Už můžeme skočit. Aha, my jsme daleko. Tak to dobijeme zpátky. Ne, nic, dobijeme to zpátky. Tak, tady se dobývá tohle. Já jsem zase strašně moc... A ekonomika je tady v háji. Počkej, já jsem minus 54 mouty. Oh my god. To musím zrušit už. Já mám totiž daný edikty. A máme daný na mouty. Armor. Boom a ammunition. Boom. To je 56. Takže to bychom měli být dva v plusu. Kde to je tady? A když oni tam hrajou i desetinky roli, tak uvidíme, jak to zaokrouhlí ta hra. Jeden plus, no, ok. Jasně, Stellaris, to víš, že jo. Kdo claimuje furt? Lolehandra Confederacy. Ok, claimujou nás. To nevadí, já mám naklaimováno skoro všechno, co patřím. Hele, 13 influence, to je slušný. To je za toho Custodiana, ne? To je za toho Custodiana. Tak, my jsme tady teď... Tak pojďme dobít zpátky to, co patří nám a pak skočíme a zabijeme ho. Asi úplně jednoduše to uděláme. Jinde asi nic moc nemá, co? Tady má nějaký ještě zbytky flotil, ale to už je asi uh,
to už je asi zbytečný řešit. No, uvidíme. To tady objedeme celý. A jo, to je zase trocha Stellaris, no. To je flotila, co? Piráti. A ten počítač, on se nestará o piráty, on je nezabíjí. To je zvláštní, prostě. Tam narušuje obchodní cesty, že jo? A vůbec to počítači nevadí. Pojďme zabít tyhle ty. Tady tyhle ty. Ty mi pojď přistát tady. A ty mi pojď skočit sem. A přistát. Jo, když to bude trošku možná oříšet, už uvidíme. Uvidíme. Ježišmane, kdo nám umřel. Vyslanec, okej, to mě nezajímá. No, ale z tohohle videa to bude vše. Já vám tak děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Mega šipkár. Zéry Stellaris z nového DLC Overlord, aby se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Ano, nech tě duchové chrání.